jsme u další soutěže. Ano, to je krása. To vypadá jako vlčí spřežení a skutečně to tak bude. Vždycky tři vlci, různobarevní, jeden je tmavý, druhý bílý, třetí šedý, to bude zřejmě tesák, ten šedý. A sbírají přitom, když slalomují, u jednotlivých branek kostky. Řídí je trenér, který vlastně celé to spřežení musí dovést do zdárného konce. A taky přivést to spřežení co nejrychleji k cíli a sebrat po cestě co nejvíce krychlovitých předmětů poházených po svahu. No vidíte, že se ti vlci tak trochu motají, zřejmě to nebude tak dobré spřežení, jako by bylo třeba psí. Tamhle ten vlk, který jede úplně v popředí, ten italský vlk nevije, ale jak vidíte, dívka, která je za něj převlečena, se dívá z jeho pusy, protože jinak by vůbec neviděla a zřejmě by ani nedojela. A už to vypadá, že finšují, běží, ano, trenér popohání své spřežení. Italové si vedou opravdu výborně. Ještě jedna kostka. Téhle hry se tedy zúčastňují tři dívky a jeden chlapec. Je to kapitán družstva, to už jsem řekla. Zajímavé je, že soutěžící nesmí nikdy soutěžit v následující soutěži. Ptala jsem se, proč to je, a bylo mi vysvětleno, že přeci hlavně kvůli kostýmům. Tyhle nádherné kostýmy se totiž tady vyrábějí a vlastně jsou nejdůležitějším atributem ve svátku her bez hranic. No a Italové se nepokrytě radují a já se nedivím, že se radují, protože konečně zvítězil někdo nad Canton de Jura ze Švýcarska. Švýcaři mají opravdu potíže, je vidět, že jsou zvyklí zacházet spíše s technikou než s živými vlky. Jak to vypadá? Nakládají poslední krychly a jedou dolů. A tohle už jsou opět Italové. Tentokrát ve zpomaleném, velice elegantním záznamu plužení. Švýcaři přijeli za 2 minuty a 8 vteřin a Italové za 1 minutu a 33 vteřin. Jak si povedou naši s Francouzi, to jsem strašně zvědavá. Vi ricordo che siamo sempre sul finale della pista del Cevedale di Santa Caterina Valfurve. Ještě stále se díváte na hry bez hranic ze Santa Caterina Valfurva, tentokrát ze zimních her bez hranic, většinou totiž tyto hry probíhají v létě, a také se díváte na moji italskou kolegyni Marii Terezu Rutovou. Ta se ptá jednotlivých vlků, jak se jmenují. A jak se jmenuje kapitán? Tak se nezeptala, jak se jmenuje, zeptala se, odkud jsou. Ano, jsou ze Ser Chevalier, opět to potvrdili. Jsou to tedy Ser Chevalierští vlci. A Pavel je kapitánem, který řídí naše družstvo. Tak. Odstartujeme soutěž, prosím pozor a... vyjíždíme. Plužte opatrně, vlci, hlavně nepadejte, to je nejhorší. Tak, pěkně pomaloučku, Pavle, Pavle, ne, nenakláněj to. Tak, ale první vlk spadl, no tak vlčice, vstávej, šup. Vstávej, vlčice. Jste první, no, drž se, tak. První kostka na československých saních, jeden, Pavle. Zvedni svoji kolegyni vlčici, no tak. Teď se zbourala i branka v zápalu hry. Nevadí, jedeme dál. Hlavně, že máme kostku, to je nejdůležitější a důležitý je i čas. Jedem, nedívat se, neotáčet se. Vlci, jedem dolů. Tak, Francouzi se na nás tlačí, tohle byl knockout ze strany Ser Chevalierských vlků. No to se mi vůbec nelíbilo. Teda, pane kapitáne, vy jste srazil naši vlčici. Fuj. Jedeme dolů, no tak, no, ještě je můžete dohnat. Italové už mají 2 kostky na svých saních, teď si jdou pro třetí. Chudák vlk, no a tak to máš za to, že si knokautoval naši vlčici. Tak, dobře ti tak. A jedeme dál. Naši si vedou vynikajícně, výborně. No, ano,
Žádná branka pro nás není těsná. A předjíždíme Francouze, nebo se mi to zdá? Poslední kostka. No a sprint ještě je doženete. Ale. A přeci jenom sprintují Francouzi. Naši jsou ještě stále na svahu. Tohle je už zpomalený záznam, kdy vidíme, jak náš kapitán perfektním zásahem sbírá kostku ze svahu, ano, a pokračuje v jízdě. A jak vypadá náš čas? 1:51.